Dobrý večer přeji i vám, kteří nás posloucháte na svých rozhlasových přijímačích a máte naladěn Český rozhlas 1 Radiožurnál. Teď vás pozdraví i všichni, kteří sedí tady v divadle. Pojďte zatleskat těm, kteří nás poslouchají. Ještě. Hudebního měsíčníku na Ladě. Konečně zatančit na vlnách Radiožurnálu. Take you home. People ask me,
Jan Gajdoš. Jenom vítěze, kdybychom, nebo jde to vůbec, druhé a třetí místo? Tentokrát poprvé je na tomto festivalu udílena pouze hlavní cena, ale my jsme si říkali, že vám aspoň řekneme, kdo by skončil třetí, kdo by skončil druhý a toho prvního byste slyšeli stejně. Tak tedy na třetím místě skončil rozhodnutím poroty zpěvák, který si před chvilkou odnesl cenu novinářů, tedy Jan Gajdoš. Na druhém místě... Gratulujeme i k tomuto úspěchu. Na druhém místě skončil Martin Rybka. Gratulujeme také ke druhému místu. No a před námi je to nejdůležitější. Hlavní cena Zlín talentu 1998. A tu za několik málo okamžiků převezme Markéta Foukalová. Až přijdete domů, jestli nejdete takhle náhodou na noční proud. Se v divadle, kde momentálně jsme, má, točíme oponou, za rok, na shledanou. Ty jsi vyhrála první vlastní ročník téhle soutěže, když se od té doby tvůj život změní. Tak natočili jsme na základě vítězství vlastně Nesku, kterou vlastně vydávala vydavatelství Sun Music Production. Ta se potom přijela na dalším kole Zlín talentu v roce 1997, kterou tam přijel Karel Gott. Potom jsem nastoupila do prvního ročníku Státní konzervatoře v Praze a dostala jsem se do agentury Gráva Jiřího. A co plánuješ do budoucna? Plánuješ nějaké VCDčko, je na cestě nebo prostě... No, plánuješ se zřejmě natočení CDčka a vystoupení a vůbec prezentace, abychom